sám tady. První den, první den. Všichni jsme krásní a v pohodě. No, no, obrigado. Obrigado, Mariko. Jdi do prdele, vole, ty špíno pouliční. Mám tě v piči. My jsme super gringos, tady se nebude žádný šmelení, vole, žádný šmelo. Directo. Piju vodku, nechci žádný juice. Schovej si tu mrtku, já piju jak růz. Ty vole, to je hrozný vedro, ale co je super, že tu nejsou komáři v Amazonii. To jsou vždycky takový dogmata, nebo... Jako si lidi myslí třeba, že ve Venezuele není jídlo a je to nebezpečný, tak tady si lidi myslí, že jsou tady komáři a je tady džungle, vole, tady je... Je tady džungle, to je pravda, ale komáři tu nejsou. Ještě si dám trošku vody, protože... Dám si trošku vody, ať se hodím do pohody. Pičo, já jsem se ožeral jako svině. Ožeral jsem se jako svině, vychcel jsem se do kuchyně, viděla to moje tchýně. A teď si dám tady trošku kafička ještě. Puerto un poquito café. Brazilci jsou skvělí, nic si nerozumím, ale fungujou. Tak jsme tady, pořád nějak neumím vyslovit, jak se to jmenuje, respektive nějaký alter do čao, ale je to dobrý. Co byste chtěli, tyho plášu normálně v Amazonii, já jsem čekal, že tady budu plavat hovna, ale je to tady hodně. Uvidíme, no, uvidíme, jaká bude voda. Uvidíme. Pivo si dám a já si poskočím, pivo si dám, prachy vyberu a pak se ožeru. Heleč, budu se muset namazat krémem, protože tady svítí sluníčko. Sluníčko, sluníčko, popojdi maličko. A leze ti do cesty, stane se neštěstí, někdo tě vojebe. Heleč. Uvidíme, no. Vypadá to, že tu je takový něco jako poloostrov, na který se dá dojít normálně pěšky, se přebrodit jako prchlíček. Čumte na ně, vole. Turecko hadr. Cigánský sen. Celou noc se vozím v taxi. Ale voda je, ty vole, podívejte na to, ta voda normálně je čistá. To je svek. Uvidíme, jestli nám vystačí naše výška bod. Oh, jsou tady malé rybičky a ta voda je teploučka. To je fakt jako... Ztratil jsem svého kamaráda. Ale nevadí, protože jsme ubytovaní spolu. My jsme oba takový svobodní obyvatelé planety, protože on cestuje sám. 2 roky jezdil tady potom a teď chce zase na 2 roky nebo na 3 do Asie. Já na Asii mrdám, vole, já do Asie nechci. Mně se líbí tady. O ježiši, brodím, vole. Brodím to. Pěkný to je, ne? Teď zalezlo trošku slunko. Ale mě to vůbec nevadí. Já jsem spokojený. O ježiši. Teď tady byl nějaký festival, takže proto tu je prý hodně lidí, ale žádný, tady jsou všichni cizinci gringoši, já jsem gringo, můj španělský kámoš je gringo, ale jinak tu žádný gringoši nejsou, jsou tady už jenom uprchlíci místní. Já jsem ho ztratil, to nevadí. Nejdůležitější je zjistit, kolik stojí pivo, ale podívejte, normálně. Pláž v amazonském pralese s normálním regulérním pískem, jak v Bulharsku. Já si říkám, že už mě svět nemá čím překvapit, ale svět mě překvapuje každý den. Nevím, kudy to vzal, ale... Svýho kamaráda, milio. Brazilian. Muy bien. Beleza. Brasil. Maravilla.
úplně v pohodě. V pohodě chlap. Ze Španělska. Seven Colors. Seven Colors, ne? Y tú dices allá como tiburón, tiburón. Ah, tiburón balea. Muy balea. Muy caro, pero balena tiburón, sí. Allá hay no, como sí, tiburón, como sí. Más no, grande no, de vi. Todo el mundo. Yo pero también sí. No. Pero hay. Pero es caro. Jasně. Brigada, amore. Brigada. Zareč. Takhle se tady jede. Braníky úlení. Tohle je Brazílie, vole, to je... Já jsem viděl tolik zemí v Jižní Americe, ale... Nebudu nic říkat. Jediný, co řeknu, je vůbec nic. Nic vám neřeknu. Slek. My jsme tady shodli s Emilem, že tady v Brazílii, mě to říkala i paní, ona je... Paní je, jak se tomu říká, celosa, žárlí prostě, je nasraná jako svině. Ale jsou tady pěkný, jako ženy jsou tu hezký. Různý. Je to tady takový virtuální remix, podívejte co má tuhle. Tam má, to je Swag, vidíte ji? Swag. Swag. Vidíte ty krásné dívky tady? Normálně budu žít v pralese jak Tarzan. Naučím se možná opičí řeč, už umím, tak budu žít prostě v pralese. Čeky, zimný zameriavač, prosím, kde má primát, prašan vyhľadávať. Z výšin hladím na tvoju tvár, večer ubalím niečo a special. X primát, ja ti napoviem hneď, kde je prašánek teď, je na spravodlivej, vej, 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 prísnym trikom nadiktuj tam. A môžeš ísť lanovkou domov. Tu hľa prešiel polku ratrák, alebo tam letí tam vták. Ňo, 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 máme sa tu, drbo zas meter v stredisku. Cícim vôňu plchoviny, tak i smrdia iní speváci. Píšim oči Tatrami, ja viem, že si niekde na blízku, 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 blízku. Kauka letí ponad oblak, ona cíti to tak, že ten spevák. On veľmi ľúbi hory, on tam chodí hore snowboardovať. Sa spúšťajú na tých doskách, lebo čo? No toto, nef. Tieže, on ich ľúbi tak, on miluje hory, sú special. Ľúbi toto funky shit. Ja, on sa tam vybral,
před 17 rokmi. S učitelom Braňom Bombom ten mu ukázal, co je třeba, ako sa správať v žlabe, ako čekovať sneh. Tam spoznal kamarátov z Mikuláša, z Dolného Kubína, z Košíc, zo Žiliny. Ježiš Mária, svätý Jozef, no toto je blázon. Keď leje, ide po rodine. Večer bol so zašťatými babami. Čakal na druhý deň. Zmáte účko. Mohli zjazdiť asi. Ukamžite jazdenie žlabou. Že vraj hafo jazdí za americkú firmu Liptech. Hej, a čo má byť? Žiadliš? Taše pose. Bože, ten blávak je hot. A ten Košičan má niekoho, nevieš? Že vraj mrží. Boha! Bože. To sú fanatici. Neťaháme pre silný vietor. Ale som si kúpil permicu, sorry, nesiem vám prachy. Čo kúkaš ti brzda balácka? Chcem vám dať prachy, nič iné a zajazdiť si. Ja by som to pozavíral. Pre silný vietor neťaháme. No škoda, tak idem na mýto. Parkovné euro 20. Som povedal, alebo bolšie ísť parkovať niekam inám. Prosím vás, prečo čakám za hodinu a pol na to jedlo? Nemôžete mi to, prosím vás, zrušiť objednávku. To je výborný stôl, ja by som mi takú jednu Boha. Prosím vás, ten rezen som si neobjednal s knedlami. No mňa to nezaujíma, ja som to tak nablokovala. V pohode, vedúca, ja to nedám. A takhle tady žijem. Strach mi měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Pičo, já jsem jak belík. Denně ožralej, denně ožralej. Mám beliký pupek smrti, a jsem špinavý. Hodně piju jim, ženský nebalím. Zvejk. Ty buzeranti jsou tady ze mě hotový. Už mě sledují na Instagramu. Jenom je škoda, že jsou to buzeranti, no, ale... Já jsem v první řadě fakturant, vole, mrdám školu života, jsem vyjebaný maturant. Jo, vyrůstal jsem v Petržalce, jsem trošku hnědej, vole, mám pěkný cecky, vole, dejte mi like. Swag. Swag. Kdo ven? Muy bien. Aquí es un gringo. Listo, no un gringo. Sí. De República Checa. República Checa. Sí. ¿Qué? Moslovaquia. Pero no quiero masaje, estoy acá. ¿Qué? La masaje. Ahora no quiero. ¿Tú eres de aquí? No. ¿Haitiana? No, de Venezuela. Ah, Venezuela. ¿De qué parte? Margarita. ¿Qué te pasa? ¿Dónde? Margarita. Ah, Isla Margarita. Yo conozco Venezuela, yo viví allá 5 meses. Ahora Margarita peligroso, pero me gusta Venezuela mucho, marica, claro que sí, es venezolana, venezolana. Claro, háblame claro, yo soy de Petare, es una zona roja. Sí, muy peligroso. Sí, muy peligroso, la verdad. Sí, putas drogas, armas, todo lo tenemos aquí. Nosotros sabemos lo que es Petale. Por eso es que no habla acá. Petale es como Río de Janeiro, pum, pum. Allá arriba como medio gente es como una favela. Muy, muy, muy grande en Caracas. Mejor aquí. Muy peligroso. No, aquí me gusta mucho. Tranquilo, ¿no? Sí, ¿tú qué, de qué parte eres? Yo soy de Brasil. No, pero ¿qué parte de Brasil? Ah, Goiânia. ¿A dónde es? ¿Cerca de qué? No, es cerca de Mato Grosso. Ah, yo estoy aquí 5 días. ¿5 días? Hablo muy poco portugués, pero me gusta mucho. Yo solo Manaus, aquí. Ah, pero estás saliendo. Manaus me gusta. Nosotros vivimos aquí en Pará. No, en Pará. Itaituba. Ah, ok. Itaituba. Bueno, ¿no? Aquí. ¿Hace cinco días solo? Sí, sí, sí. ¿Aquí? Aquí, acá. No, en Manaus como 4 noches. 4 noches. Y una aquí. Y primer día aquí. Primero. Solo un día. Con amigos de España. Sí, basta. Me gusta Brasil. Yo conozco Venezuela, Colombia, todo, pero así.
brasileiros, muito bonito, não? Sim. Nós outros que somos brasileiros, nos encantamos a casa. Não, verdade. Só necessito aprender português. Pero con chicas se puede, no, como, puedes hablar idioma internacional. Es muy bueno, ¿no? No, me gusta mucho. Tak jsou všichni úplně hnědý, tyjo, ale já se cítím hrozně. Představte si, že byste šli třeba na Mácháč a tam by se koupali hnědý lidi, prostě černoši nebo něco takový dlouho. Já bych byl hrozně jako nasranej a uražený, že mi okupují moji zemi. Mě by to nasralo, ale já jsem něco jako Karel Hynek Mácha. Spisovatel, malíř, youtuber, Instagram, taky umím plný hovno, jako, stejně jako vy, vole, dělám hovno jako vy, ale mám vás rád, pošlete dolar, právě tady chču do vody, ale nikomu to neříkejte, krásně to hřeje, mám, je to pěkný tady, vole. Je to tady svek. Jo. Jo. Chci. Takže nějak takhle tady vypadá místní koupaliště a jdeme dál. Ek. Ale paní dobrá. Je dobrá. Vamos. Grazie. Obrigado. Papučík, píká prdo tvojí bábě. Pičo, já jsem tak krásně ožral, jako jsem dlouho nebyl. Já se připadám, jak kdybych jel na lodi. Celá země se mnou tak kejvá. Myslím to celou upřímně. Možná chcípnu, protože... Já se úplně tak kolíbám tady. Jak kdybych se kolíbal. Mám tady krásnou paní. Krásný. Le gusta do filme. Puta o filme aí também. Vamos aí. Ora. Valeu. Tá bom. Ele gosta. Que placer te conocer. Buena chica. Takže teda jak to je? Chceš se odpojit, nebo chceš zůstat? Mejor Catalonia? Como libre o parte de España? A muy claro, tú eres de España. Catalonia, free. Free. Catalonia. Yeah, free. Vete a la mierda, un rey de España. No sé cómo se llama, pero muy maricón. En Cataluña no gustamos del rey, no rey. King, yeah. kingdom, I don't know like the king. No, nothing, no. Ok, entonces vamos a matar el king de España, marico. El problema que hay ahora es poder y dinero, o sea que es una mierda al final, va a ser una es mierda, la independencia, sí, exacto. Y bueno, España, bueno, está bien. Está sí, bien pero tienen como pero, muchos lugares más pobres, Barcelona es como más rica, exactamente. Más rica y funciona bien, ¿no? Y lo que pasa en España es que España todavía está en la época de la prehistoria, antiguamente cuando conquistan, conquistó América, claro, un imperio español, eso es la rey, historia. Y la historia, pero ellos, es España todavía tienen aquella historia. Claro, claro. Uprchlíci pomalu prchají na svých primitivních vozidlech. Slunko zapadá. Celý to tady upadá.
Po Brazílii se říká, že to je tady kurva nebezpečný. Ale moje kroksy jsou pořád tam, kde mají být. Jsou pořád pod stolem. Tím pádem... Si? Sempre aquí! Zase si to orina... Oh.